Karla Gotta si strašně vážím pro to, jak je kolegiální, jak nikdy nikoho nepomlouvá, jaké je to sluníčko, jak je optimistický a jenom své kolegy chválí vždycky. Já jsem zažila situaci v poslední době, kdy mu nebylo opravdu dobře. Byli jsme spolu na takovém společném koncertu v Považské Bystrici před Vánoci a na tom pódiu on měl zpívat 20 minut a zpíval nakonec 35 a řekla bych, že by tam vydržel ještě daleko díl s tou kapelou. Neustále přidával a na pódiu byl úžasný, fantastický. Nedal nic publiku najevo a publikum ho miluje a on miluje je a bylo vidět, jak ho to nabíjí, ten koncert, jak ta energie, která je za ním z kapely a ta, která je před ním v publiku, jak ho strašlivě nabíjí a já to někdy cítím stejně a právě proto si myslím, že v tom je právě ta genialita, popularita a ta jeho úžasná jedinečnost.